Ráda bych vám ukázala, jak to u nás na farmářské zahradě teďka už vypadá. A podívejte, kolik těch vánočních dekorací můžete mít. Já vám udělám teďka podrobnější vlastně videjko za tímhletím, abyste si mohli vybrat, po čem vaše srdce touží. Takže tady máme pro vás připraveny soby, to jsou ty nejmenší. Když půjdu se podívat dál, tak tyhle ty soby jsou 40 cm, tam ty byly 30 cm, tenhle sob je 55 cm a tenhle je 90 cm. Protože je všechno vyrobeno z jedle Nobilis, tak když to postavíte ven před dům, tak vám to vydrží až 4 měsíce, takže úplně super. Všechno z jedle Nobilis vydrží až 4 měsíce venku a 2 měsíce v interiéru. Tady jsou vlastně stromky, které jsou bez podstavce, bez té nohy a nejmenší jsou tyhle ty a tohle jsou ty větší. Protože to je ruční výroba, tak samozřejmě ty centimetry jsou přibližné. Když se podíváte, tak tady máme se sobíky takhle hezky na podstavci. A když půjdeme dál, tak tohle jsou ty největší stromky, ta 120 na té noze. Tady máme trpaslíky, jak v realitě vypadají. A když se jdeme podívat dál, tak vidíte, tady jsou ty malí trpaslíčci. A pokud vás nezajímá tohleto, nebo vás to nezaujalo, tak tady vidíte, tady jsou větve z Nobilis 5kilové, když se to vemu do ruky, tak těch větví je tam opravdu za mě hodně, když tak jsou další videa na našich sítích. A tady už máme i připravené věnce, které máme takhle zbalíkované zase z jedle Nobilis. Takže můžete vybírat cokoliv je na e-shopu, protože už je to dostupné, máte tam vždycky termín. A samozřejmě, až vám to budeme posílat, tak vás o tom předem informujeme. Přeju vám, abyste si užili hlavně ty vánoční svátky, který vlastně s tímhletím souvisí a abyste udělali radost sobě i dětem takovýmhle blbůstkama. Já osobně budu mít před barákem soba s nějakým stromečkem.